A jak by se vám líbil palcový novinový titulek Domácí tyran ostrouhal, lupič gentleman zachránil dámu v nesnázích? Ano, myslím, že to je poměrně výstižné. A mohu se zeptat ještě na pár podrobností? Na cokoliv, příteli, na cokoliv, vše protisk. Garson, 2 sklenky pernodu, prosím. Ale možná bude lepší, když začneme pěkně od začátku. Nedělejte si zbytečné iluze, má drahá Ivon. Se synem se hned tak nesetkáte. Pro boha, ale proč? Proč? Dobrá, jak si přejete. Kde začít? Víte dobře, že si s chutí vsadím na koníčky. A časté návštěvy privátních pánských klubů taky nejsou zadarmo. A náš vzájemný vztah... Je pravda, že z vašeho pohledu už léta čtu jen zášť a nenávist. Nalejme si čistého vína. Nemiluji vás. Nikdy jsem vás nemiloval. Vždyť takovou bezkrevnou mátohu, jako jste vy, madam, snad ani milovat nelze. Ponižujete mne, pane? Uvědomujete si vůbec, že vaše chování vůči mé osobě je nesnesitelné? A vaše způsoby pokořující? Nebudeme si nic nalhávat. Vzal jsem si vás jen kvůli vašemu pěticifernému věnu. Ale penízky zmizely, jako když vítr rozfouká chmíří pampelišky. Vraťte mi mého syna. To právě nepůjde. A v zápětí vám vysvětlím, proč. A nedívejte se na mě tím svým unilým pohledem. Když vás vidím, mám chuť uštědřit vám pořádných pár políčků. Však by to nebylo poprvé. Nebuď drzá, nebo ti opravdu jednu... Promiňte, promiňte, manželi. Hluboce se vám omlouvám. Jen mi prosím, pro boha vraťte. Ticho, teď mluvím já. Oznamuji vám... že si hodlám vzít svou oficiální milenku za zákonitou choť. Ve společnosti se už stejně léta objevují výhradně po jejím boku, takže si nikdo ničeho ani nevšimne. Ale k tomu potřebuji peníze. A přitom jsem tak nějak na mizině. Všechny mé šperky jste už prodal. To je pravda. A vidíte, nezbyl mi z nich ani frank. Takže existence vaší osoby je mi již jen na překážku v uzavření nového sňatku. Chcete mne zabít? Taky jsem o tom přemýšlel. Ale všechno to vyšetřování a podezírání ze strany policie, když si tak listuji v černé kronice, osobně docela chápu, proč vrahy většiny žen jsou jejich vlastní manželé. Nemám strach ze smrti. Mám strach jedině o dítě. Pomoc! Pomoc, unesli mi syna! Jestli budete křičet, dostanete roubík. A nechám vás spoutat. Jasné? Ano. Ano, pane. Kde jsme to přestali? Ano. Náleží mi 500 000 franků z dědictví po mém nedávno zesnulém otci. Jenže bohužel, o tom, zda mi dědictví skutečně připadne, rozhoduje má matka a ta trvá na 2 podmínkách. Za prvé, že náš syn zůstane v mé péči. No proč ne, je mi to jedno. Nechal jsem ho odvést ke svému vzdálenému bratranci na venkov. Trocha tvrdé práce mu neuškodí a nějaký ten záhlavec mu místo toho vašeho rozmazlování taky jen prospěje. Bože. A za druhé, má drahá matka trvá na tom, aby rozluka našeho manželského svazku proběhla z vaší viny. Z mojí viny? Tak. Nejprve jsem hledal nějaké kompromitující dopisy. Musíte mít přece někde nějakou skrytou zásuvku, tajnou skrýš, co? Přece mi nechcete namluvit, že jste za celou dobu našeho manželství neměla žádnou milostnou avantýru, nějaké lechtivé dobrodružství. Byla jsem vám věrná. Proto jste nic takového nemohl nalézt. No, buď jste mazanější, než jsem předpokládal, nebo jste opravdu taková bluma. Naštěstí jsem už přišel na to, jak celou věc šikovně zaonačit. Tady.
Vidíte ten klíč? Zůstanete zamčená v tomto svém budoáru tak dlouho, dokud se nevrátím. A ne, aby vás napadlo rozhrnout závěsy nebo otevřít okno. Pokud bych něco takového zjistil, budete litovat. Rozumíte? Rozumím, pane. Můj komorník vám sem občas donese trochu jídla a vody. Bernarde! Službám, pane hrabě. Mistr Zlatnický se dostaví i se svými nástroji ve čtvrtek odpoledne. Výborně. A dobře jí hlídej. Kdyby se pokusila utéci nebo otevírala okno, přivaší k posteli. A kdyby křičela... Spolehněte se, pane, vím, co dělat. Ano. Matku sem pozvu na čtvrtek kolem čtvrté. Ta dáma skutečně nebyla v závidění hodné situaci. To věru ne. Naštěstí si vzpomněla na jistého muže, který jí kdysi řekl, kdyby vám někdy hrozilo nebezpečí, kdybyste potřebovala pomoc, neváhejte, obraťte se na mne a já přispěchám v kteroukoliv denní či noční hodinu, ať budu kdekoliv. Ale v této chvíli, kdy byla uvězněna a přísně střežena... Jistě! Přesto v záchvatu beznaděje sáhla po dopisním papíru, napsala krátký, zoufalý text, na obálku napsala jméno Horace Vermont a adresu Cercle de la Rue Royale. Pak zburcovala veškerou svou odvahu, pootevřela jedno z oken a vyhodila obálku ven do noční ulice. Bláhové! Pravděpodobnost, že někdo dopis zvedne ze země a vhodí do poštovní schránky, byla skutečně mizivá. Ano, bylo čirým bláznovstvím věřit, že zpráva dojde na určenou adresu. A ještě bláznivější doufat, že onen muž na slib pronesený před mnoha lety nezapomněl. Svěřila svůj osud vrtkavé náhodě. Nejspíš si nebohá madame Yvonne tuto skutečnost dobře uvědomovala. Události posledních hodin ji zbavily veškerých zbylých sil. Zavrávorala, zachytila se křesla a i s ním se zhroutila v mrákotách k zemi. Garson, šálek kávy, prosím. Napínáte mne k prasknutí. Co bylo dál? Plynuly hodiny. Plynuly i dny. Z ulice zazníval tu denní rachot povozů a pokřik po uličních prodavačů, který střídalo ticho a klid. Jídla, které jí čas od času stačil komorník, se ani nedotkla. Hodiny odbíjely a Yvonne v polovědomí odpočítávala jejich údery. V jednu chvíli její zoufalství propuklo s plnou silou. Rozplakala se hlasitě a zvolala: můj syn, můj ubohý syn, už ho nikdy neuvidím. V zámku zarachotil klíč. Zřejmě svým sténáním přivolala hraběte svého muže. Dobrý večer. Neubližujte mi, prosím, neubližujte mi. Madam, přála jste si, abych přišel. Jsem zde k vašim službám. Skutečně vy? Ano, já. Horace Vermont. Dostavil jsem se dle vašeho přání. Mimochodem, zoufalá situace, v níž se nacházíte, pranic neubrala na vašem půvabu. A to jsme se viděli naposledy před 7 lety. Tiše. Co když vás někdo uslyší? V celém paláci není živá duše. Jak to víte? Prošel jsem jej. Ale... jak jste se dostal do domu? Žádný zámek pro mě nikdy nebyl ani nebude překážkou. To je takový můj koníček. Kam odešel můj muž? Ke své matce, hraběnce de Origne. Obdržel zprávu, že vážně onemocněla. Shodou okolností ta zpráva byla ode mne.
Jestli tomu dobře rozumím, tak je to lest. A můj muž se může vrátit každou chvíli. Rychle. Musím ke svému synovi. Možná mu ubližuji. Neunáhlujte se, prosím, madám. Předpokládejme, že váš muž odjel autem s řidičem. Než dorazí k zámku své matky a zpět, zbývá nám nejméně 35 minut. Slibuji vám, že vše dobře dopadne. Teď se však potřebuji něco dozvědět. Ptejte se. Tedy váš muž se s vámi chce rozvést? Ano. A chce si vzít jinou ženu, nemýlím se. Nemýlíte. Má tchýně je však z náboženských důvodů proti rozvodu. Potřebuje důkaz, že jsem se prohřešila proti manželskému slibu. Dobrá. Mohl váš muž ve vašem pokoji najít nějaké kompromitující důkazy, že jste se stýkala s jiným mužem? Ne! Snad jen... Musíte být ke mně naprosto upřímná, pokud vám mám pomoci. Snad tento zlatý kroužek. Snubní prsten? Není to můj skutečný snubní prsten. Ten mi jednoho dne spadl z krbové římsy, kam jsem jej na chvíli odložila. A přes všechno hledání jsem ho už nenašla. Neřekla jsem manželovi nic a objednala si nový. Zvenčí vypadal stejně, ale... Stydím se, promiňte mi to, já... Prosím, pokračujte. Ale dříve, než se vám úplně svěřím... Byla bych ráda, abyste věděl, že mé manželství se brzy po svatbě stalo noční můrou. Můj muž, hrabě de Oriň, se vracíval od pochybných ženštin opilý a agresivní. Vztekle házel věcmi a rozbíjel nábytek. Budil uprostřed noci mne i synka, který má pouhých 6 let. Křičel na nás, že jsme darmožrouti a zničili jsme mu život. Rozprodal veškeré mé rodinné šperky a peníze utratil s kurtizánami. Prosázel a prohrál v kartách. Co bylo vyryto z vnitřní strany na původním prstenu? Datum naší svatby. A na tomto? Který zdobí vaši něžnou ručku? Tam žádné datum není. A co tam je vyryto? Čas běží, madam. Nebudu před vámi nic tajit. Stalo se to v nejsmutnějším období mého života. Byla jsem doma denně pokořována. Tehdy, když se dávno ještě před mým sňatkem, mne miloval jistý muž. Dala jsem si dovnitř prstenu vyryt z nostalgie jeho jméno. A nosila ho, jako nosíváme talisman. Ale jak by mohl hrabě de Oriň tento fakt zjistit? Nevím, snad jen. Je to matná vzpomínka. Spíše sen nebo halucinace. Zdálo se mi, že mě hrabě nedávno omámil nějakým uspávadlem přidaným do šálku čaje. Jakoby ve strašlivém, zamlženém snu si vybavuji, že mi sundal prsten. Prohlédl si jeho vnitřní stranu a pak už jen bláznivě tančil po místnosti a děsivě se přitom chechtal. Bylo to hrůzné a přízračné. Stačí, když si na ten výjev vzpomenu a po zádech mi přeběhne mráz. Když mi ten prsten nasadil zpět na prst, zmáčkl kov kleštěmi, abych si jej nemohla sundat. Tady. Tady, vidíte? Dobrá, dobrá. Váš manžel tedy o záměně prstenů zřejmě ví. Co je dnes za den? Středa. Tak již zítra odpoledne přijede s matkou a zlatnickým mistrem. Ten zlatnický mistr v přítomnosti jeho matky přeštípne na mém prsti zlatý kroužek, přečtou jméno na jeho vnitřní straně a mají usvědčující důkaz. To jim stačí, aby mě definitivně připravili o syna. Víte, pane Vermonte, ten člověk mě tloukl a ponižoval. Vyhrožoval mi a vysmíval se a to všechno jsem z hořkostí v srdci pokorně polikala. Ale nikdy, nikdy se nedokážu smířit s tím, že bych přišla o své dítě. Klid, madam. Pomozte mi, prosím.
chci utéct. Musím pryč hned. Ne, nikam nepůjdete, zůstanete zde. Ale můj syn, chci ho vidět. Chci být zase s ním. Utéct by znamenalo svolit k rozvodu, a to za podmínek, které si stanoví hrabě de Orin. To by bylo holé šílenství. Ale co mohu jiného? Důvěřujte mi. Ručím za všechno, madam. Svého syna dostanete zpět. Věříte mi? Věřím. Myslete na něj. A ať se stane cokoliv, ničemu se nedivte a ničeho se nebojte. Budu s vámi. S Bohem. Můj Bože, pozdě. Tedy má choti? Je to zřejmě naposledy, co vás takto oslovuji, takže byste si toho měla vážit. Kde je náš syn? To vás už za pár chvil nebude muset vůbec zajímat. Bernarde, přiveďte mou matku a toho zlatníka. Nemohlo by to počkat. Prosím, do zítřka, do večera. Není nač čekat. Madame de Origny. Yvonne. Váš manžel vůči vám vznesl velmi závažné obvinění. Prosím, mohla byste mi podat svou levou ruku? Nebo chcete ten prsten sundat dobrovolně? Víte sám, že nemohu. Tak tedy, mistře, přeštípněte prosím kroužek na prsteníčku této dámy. Ráda bych ještě řekla. Prosím, prosím! Yvonne, zbytečným povídáním bychom jen ztráceli čas. Zde můj syn se domnívá... Že se domnívám? Když čalouník před časem kladl v budoáru nové koberce, nalezl ve skulině mezi parketami snubní prsten mé ženy. Podívejte se, zde leží. Přímo tady, na mé dlani. Uvnitř je vyryto datum naší svatby. 23. října. Jsem velmi zvědav, co bude vyryto uvnitř prstenu, který nosíte vy, má drahá. Tedy nedomnívám se nic, ale jsem si zcela jistý, máti. Dobrá, můj syn si je jist skutečností, která má docela změnit situaci ohledně vašeho společného soužití a taktéž výchovy a poručnictví mého vnuka. Nebudeme tedy chodit kolem horké kaše. Pravda musí vidět najevo. Takže, mistře Zlatnický, konejte. Děj se vůle boží. Byla jste velmi lehkomyslná, Yvonne. Tak, tady to máš, máti. Šti, co tam stojí? Datum 23. října. Co? Cože? No ano. Yvonne, omlouvám se. A ty, synu, mi teď okamžitě vysvětlíš, co měla celá tahle trapná a hloupá komedie znamenat. Manžel vrátil dítě, soud nařídil na žádost mladé hraběnky odluku od stolu i od lože a surovci uložil zaplatit bolestné, odškodné a výživné. Takže madame Yvonne nebude mít nouzi a starost ani o živobytí, ani o prostředky na výchovu milovaného syna. Ale na celé věci jsou mi nápadné tři okolnosti. V pařížských salonech se proslýchá, že hrabě de Origny při soudním procesu přišel o celé dědictví po otci. Také jsem to slyšel. Faktem je, že mladou hraběnku zastupovali skutečně ti nejlepší pařížští právníci a odvedli skvělou práci. A to je právě ono. Prý je zaplatil jistý muž. A navíc prý v temném zákoutí Tilerijských zahrad, kam byl vylákán falešným vzkazem, dostal hrabě de Origny řádně na pamětnou. Jsem přesvědčen, že si bude tu lekci pamatovat až do konce života. Žádný gentleman s kouskem cti v těle nesmí zůstat stranou, když nějaký hulvát ubližuje dámě. Nespa. A za třetí, dosud mi není jasný samotný způsob, jímž byla hraběnka zachráněna. Předvedu vám to. Co držím v dlani? 5 frank. Foukneme. A teď? Tam není.
Vidíte, jak je to jednoduché. Zlatnický mistr přeštípne kleštěmi prsten, v němž je veryto jméno, a čáry máry fuk, vymění ho za jiný, na němž je veryto datum. Něco takového je pro mne hračkou. Ale v tom případě ten zlatnický dělník... Byl Horác Vermon. Neboli? Drahý příteli, to musím i tu poslední tečku za případem udělat sám. No dobrá, ano, byl jsem to já. Arsène Lupin. Když jsem opustil hraběnku a opět ji uzamkl v budoáru, prohledal jsem pracovnu manžela. Na stole ležel dopis od zlatnického mistra, byla tam i adresa. A za pár lujdorů jsem zaujal jeho místo. Výborná práce. A zůstává už jen poslední otázka. Jméno, které bylo vyryto uvnitř prstenu. Milí příteli, že existuje lékařské tajemství, to oba dobře víme, ale dokáže udržet tajemství i žurnalista? Myslíte si, že bych si dovolil porušit slovo, které jsem dal Arsénu Lupinovi? Nuže, tady je. Nosím ten rozstřižený kroužek stále u sebe. Přečtěte si to jméno sám. Je to vyryto... Horác Vermon? To je tedy muž, kterého vždy milovala? To není podstatné. A co tedy? Že jsem a navždy pro ní zůstanu především mužem, který jí vrátil syna. Tím svým unilým pohledem, když vás vidím... Mám chuť uštědřit vám pořádných pár políčků. Však by to nebylo poprvé. Nebuď drzá, nebo ti opravdu jednu... Promiňte. Promiňte, manželi. Hluboce se vám omlouvám. Jen mi prosím, pro Boha vraťte. Ticho, teď mluvím já. Oznamuji vám, že si hodlám vzít svou oficiální milenku za zákonitou choť. Ve společnosti se už stejně léta objevují výhradně po jejím boku, takže si nikdo ničeho ani nevšimne. Ale k tomu potřebuji peníze. A přitom jsem tak nějak na mizině. Všechny mé šperky jste už prodal. To je pravda. A vidíte, nezbyl mi z nich ani frank. Takže existence vaší osoby je mi již jen na překážku v uzavření nového sňatku. Chcete mne zabít? Taky jsem o tom přemýšlel, ale všechno to vyšetřování a podezírání ze strany policie, když si tak listuji v černé kronice, osobně docela chápu, proč vrahy většiny žen jsou jejich vlastní manželé. Nemám strach ze smrti. Mám strach jedině o dítě. Pomoc! Pomoc, unesli mi syna. Jestli budete křičet, dostanete roubík. A nechám vás spoutat. Jasné? Ano. Ano, pane. Kde jsme to přestali? Ano. Náleží mi 500 000 franků z dědictví po mém nedávno zesnulém otci. Jenže bohužel, o tom, zda mi dědictví skutečně připadne, rozhoduje má matka. A ta... trvá na dvou podmínkách. Za prvé, že náš syn zůstane v mé péči. No proč ne, je mi to jedno. Nechal jsem ho odvést ke svému vzdálenému bratranci na venkov. Trocha tvrdé práce mu neuškodí a nějaký ten záhlavec mu místo toho vašeho rozmazlování taky jen prospěje. Bože. A za druhé, má drahá matka trvá na tom, aby rozluka našeho manželského svazku proběhla z vaší viny. Z mojí viny? Tak. Nejprve jsem hledal nějaké kompromitující dopisy. Musíte mít přece někde nějakou skrytou zásuvku, tajnou skrýš, co? Přece mi nechcete namluvit, že jste za celou dobu našeho manželství neměla žádnou milostnou avantýru, nějaké lechtivé dobrodružství. Byla jsem vám věrná. Proto jste nic takového nemohl nalézt. No, buďte mazanější, než jsem... Jedno z oken a vyhodila obálku ven do noční ulice. Bláhové,
Pravděpodobnost, že někdo dopis zvedne ze země a vhodí do poštovní schránky, byla skutečně mizivá. Ano, bylo čirým bláznovstvím věřit, že zpráva dojde na určenou adresu. A ještě bláznivější doufat, že onen muž na slib pronesený před mnoha lety nezapomněl. Svěřila svůj osud vrtkavé náhodě. Nejspíš si nebohá madame Yvonne tuto skutečnost dobře uvědomovala. Události posledních hodin ji zbavily veškerých zbylých sil. Zavrávorala, zachytila se křesla a i s ním se zhroutila v mrákotách k zemi. Garson, šálek kávy, prosím. Napínáte mne k prasknutí. Co bylo dál? Plynuly hodiny. Plynuly i dny. Z ulice zazníval tu denní rachot povozů a pokřik po uličních prodavačů, který střídalo ticho a klid. Jídla, které jí čas od času stačil komorník, se ani nedotkla. Hodiny odbíjely a Yvonne v polovědomí odpočítávala jejich údery. V jednu chvíli její zoufalství propuklo s plnou silou. Rozplakala se hlasitě a zvolala: můj syn, můj ubohý syn, už ho nikdy neuvidím. V zámku zarachotil klíč. Zřejmě svým sténáním přivolala hraběte svého muže. Dobrý večer. Neubližujte mi, prosím, neubližujte mi. Madam, přála jste si, abych přišel. Jsem zde k vašim službám. Vy? Skutečně vy? Ano, já. Horác Vermon. Dostavil jsem se dle vašeho přání. Mimochodem, zoufalá situace, v níž se nacházíte, pranic neubrala na vašem půvabu. A to jsme se viděli naposledy před 7 lety. Tiše. Co když vás někdo uslyší? V celém paláci není živá duše. Jak to víte? Prošel jsem jej. Ale jak jste se dostal do domu? Žádný zámek pro mne nikdy nebyl ani nebude překážkou. To je takový můj koníček. Kam odešel můj muž? Ke své matce, hraběnce do Orině. Obdržel zprávu, že vážně onemocněla. Shodou okolností ta zpráva byla ode mne. Jící důkaz? To jim stačí, aby mě definitivně připravili o syna. Víte, pane Vermonte, ten člověk mě tloukl a ponižoval. Vyhrožoval mi a vysmíval se a to všechno jsem z hořkosti v srdci pokorně polikala. Ale nikdy, nikdy se nedokážu smířit s tím, že bych přišla o své dítě. Klid, madam. Pomozte mi, prosím. Chci utéct. Musím pryč hned. Ne, nikam nepůjdete, zůstanete zde. Ale můj syn, chci ho vidět. Chci být zase s ním. Utéct by znamenalo svolit k rozvodu, a to za podmínek, které si stanoví hrabě de Orin. To by bylo holé šílenství. Ale co mohu jiného? Důvěřujte mi. Ručím za všechno, madam. Svého syna dostanete zpět. Věříte mi? Věřím. Myslete na něj. A ať se stane cokoliv, ničemu se nedivte a ničeho se nebojte. Budu s vámi. S Bohem. Můj bože, pozdě. Tedy, má choti? Je to zřejmě naposledy, co vás takto oslovuji, takže byste si toho měla vážit. Kde je náš syn? To vás už za pár chvil nebude muset vůbec zajímat. Bernarde, přiveďte mou matku a toho zlatníka. Nemohlo by to počkat. Prosím, do zítřka, do večera. Není nač čekat. Madame de Origny. Yvonne,
Váš manžel vůči vám vznesl velmi závažné obvinění. Prosím, mohla byste mi podat svou levou ruku? Nebo chcete ten prsten sundat dobrovolně? Víte sám, že nemohu. Tak tedy, mistře, přeštípněte prosím kroužek na prsteníčku této dámy. Ráda bych ještě řekla. Prosím, prosím. Ivon, zbytečným povídáním bychom jen ztráceli čas. Zde můj syn se domnívá... Že se domnívám? Když čalouník před časem kladl v budoáru nové koberce, nalezl ve skulině mezi parketami snubní prsten mé ženy. Podívejte se, zde leží. Přímo tady, na mé dlani. Uvnitř je vyryto datum naší svatby. 23. října. Jsem velmi zvědav, co bude vyryto uvnitř prstenu, který nosíte vy, má dráha. Předpokládal, nebo jste opravdu taková bluma. Naštěstí jsem už přišel na to, jak celou věc šikovně zaonačit. Tady. Vidíte ten klíč? Zůstanete zamčená v tomto svém budoáru tak dlouho, dokud se nevrátím. A ne, aby vás napadlo rozhrnout závěsy nebo otevřít okno. Pokud bych něco takového zjistil, budete litovat. Rozumíte? Rozumím, pane. Můj komorník vám sem občas donese trochu jídla a vody. Bernarde! Službám, pane hrabě. Mistr Zlatnický se dostaví i se svými nástroji ve čtvrtek odpoledne. Výborně. A dobře jí hlídej. Kdyby se pokusila utéci nebo otevírala okno, při vaší k posteli. A kdyby křičela... Spolehněte se, pane, vím, co dělat. Ano. Matku sem pozvu na čtvrtek kolem čtvrté. Ta dáma skutečně nebyla v závidění hodné situaci. To věru ne. Naštěstí si vzpomněla na jistého muže, který jí kdysi řekl: kdyby vám někdy hrozilo nebezpečí, kdybyste potřebovala pomoc, neváhejte. Obraťte se na mne a já přispěchám v kteroukoliv denní či noční hodinu, ať budu kdekoliv. Ale v této chvíli, kdy byla uvězněna a přísně střežena... Jistě. Přesto v záchvatu beznaděje sáhla po dopisním papíru, napsala krátký, zoufalý text, na obálku napsala jméno Horác Vermont a adresu Cercle de la Rue Royale. Pak zburcovala veškerou svou odvahu, pootevřela jedno z oken a vyhodila obálku ven do noční ulice. Bláhové, pravděpodobnost, že někdo dopis zvedne ze země a vhodí do poštovní schránky, byla skutečně mizivá. Ano, bylo čirým bláznovstvím věřit, že zpráva dojde na určenou adresu. A ještě bláznivější doufat, že onen muž na slib pronesený před mnoha lety nezapomněl. Svěřila svůj osud vrtkavé náhodě. Nejspíš si nebohá madame Yvonne tuto skutečnost dobře uvědomovala. Události posledních hodin ji zbavily veškerých zbylých sil. Zavrávorala, zachytila se křesla a i s ním se zhroutila v mrákotách k zemi. Garson? Šálek kávy, prosím. Napínáte mne k prasknutí. Co bylo dál? Plynuly hodiny. Sustačil komorník, se ani nedotkla. Hodiny odbíjely a Ivon v polovědomí odpočítávala jejich údery. V jednu chvíli její zoufalství propuklo s plnou silou. Rozplakala se hlasitě a zvolala: můj syn, můj ubohý syn, už ho nikdy neuvidím. V zámku zarachotil klíč. Zřejmě svým sténáním přivolala hraběte svého muže. Dobrý večer. Neubližujte mi, prosím, neubližujte mi. Madam, přála jste si, abych přišel. Jsem zde k vašim službám. Skutečně vy? Ano, já. Horác Vermont.
Dostavil jsem se dle vašeho přání. Mimochodem, zoufalá situace, v níž se nacházíte, pranic neubrala na vašem půvabu. A to jsme se viděli naposledy před 7 lety. Tiše, co když vás někdo uslyší? V celém paláci není živá duše. Jak to víte? Prošel jsem jej. Ale jak jste se dostal do domu? Žádný zámek pro mne nikdy nebyl ani nebude překážkou. To je takový můj koníček. Kam odešel můj muž? Ke své matce, hraběnce do Orině. Obdržel zprávu, že vážně onemocněla. Shodou okolností ta zpráva byla ode mne. Jestli tomu dobře rozumím, tak je to lest. A můj muž se může vrátit každou chvíli. Rychle, musím ke svému synovi. Možná mu ubližuji. Neunáhlujte se, prosím, madám. Předpokládejme, že váš muž odjel autem s řidičem. Než dorazí k zámku své matky a zpět, zbývá nám nejméně 35 minut. Slibuji vám, že vše dobře dopadne. Teď se však potřebuji něco dozvědět. Ptejte se. Tedy váš muž se s vámi chce rozvést? Ano. A chce si vzít jinou ženu, nemýlím se. Nemýlíte. Má tchýně je však z náboženských důvodů proti rozvodu. Potřebuje důkaz, že jsem se prohřešila proti manželskému slibu. Dobrá. Mohl váš muž ve vašem pokoji najít nějaké kompromitující důkazy, že jste se stýkala s jiným mužem? Ne,